Čau šéfe, hele, abych tobě byl rovnej, tak už jsem dneska jeden Overwatch natáčel, ale ke vší smůle to vypadalo úplně stejně jako ten Overwatch včera, prostě mi to tam hodilo helikoptéru k posouzení a jelikož to tak neby, jelikož by to nebylo tak úplně záživný, jsme to radši přeskočili, video jsem smazal a jdeme udělat další case, jo? Já budu dělat jako, že se ta minulá vůbec nestala a my budeme teď společně doufat, že nás to hodí jednak nikam jinam než na dust. Třeba pane bože, abych se podíval na Overpass nebo na Nuke, chápeš, na Train bych se podíval, jo, na Kibble, prostě na jakoukoliv jinou mapu než na ten Dust, prosím, ale jelikož víš, jak to je, největší procentuální šance. Oh, můj bože, máme tady cash, yes, něco jiného než Dust, tak to je nice, hele, klasická chyba, která je tady u mě furt, protože jsem na to úplně zapomněl, spustím si svůj config. A zároveň změníme crosshair color. Crosshair color na jedničku. Yes. A jdeme na to. Normálně Valve na nás bylo i tak hodný, že nám to hodilo i s warmupem. Tak jsem zvědavý, kolik kol nám to dá k posouzení. Každopádně máme ještě šanci jakože spektovat warmup a za chvilku už to vypadá, že půjdeme do hry. Doufám teda aspoň. Ha, to už je furt warm up. Proč je furt warm up? Proč mi to dává warm up k posouzení, jako teďkom budu minutu koukat na warm up, jak se hráč rozehrává, jak se náš rádoby možná nejspíš asi cheater dostává do hry? Oj, tady něco smrdí. Něco mi tady smrdí, ale co já vím, třeba je to jenom preciznant, třeba je to jenom dobrá muška, pan velký Mr. Deagle. Bůh ví, posledních 23 vteřin jdeme do toho, tak prosím už, dej si tam ještě boje na midu s Vipem tady. Octopus zázuje P90, pikuje taky Vipo. Rozehra jak má být. Kempy prostě spawn s VIPem, pohodička. Hele, moje intuice mi říká, že není legit. 100%. Moje intuice říká 100% ne, tohle není legit a já nebudu předbíhat, počkáme, jo, ale mám takovýho nějakýho tušáka, mám takový nějaký divný svrbění v prstu, že tohle nebude úplně fair z jeho strany. To tupšnutí do mainu je docela riskantní, to míření, jakože ještě tak nějak, jakože docela risky. A já, Hurikán už tam dělá bordel s tekem. Pozor, s tím Vulture nepočítal, Ket ale nádherně refragnul a nic extra, pro nikoho nic extra. Pohodě, prostě jeden kill, jeden frag. Nakonec to kolo nějakým způsobem vyhráli, nevíme ale jak, protože my tady máme hlavně očko jenom na našeho suspekta, takže nevíme absolutně, co se děje u ostatních hráčů. Jinak promiň, že to mám takový šero dneska v pokoji, máme to takový jakože kon společně jako větší intimčo, tak doufám, že ses neurazil, doufám, že tě to jako nějak extra neštve. Tyjo, Daisy to tam vypíná, to mi jdu hrozně s tím scoutem, ta se narodila normálně pro tu optiku. Zatím tam cítím VHčko a nějaký jemný prefire z Deaglu. Jo, myslím si, že to je na místě. Myslím si, že náš suspekt má VH, ale není nic, jako že by se mačkal to tlačítko, že bych to tady bouchal do stolu a říkal, jo, tenhle 100% je za play, ale něco mi na něm nevodí, něco mi na něm nesedí. Jo, když spojíme ten playstyle a celkově to, jak hraje, jako koukej, kam míří tou optikou, jo, a tohle, hele, ačum. Hergot. Neříkej mi, že nechtěl vystřelit. Určitě chtěl. Neříkej mi, že ho tam neviděl, podle mě ho tam určitě viděl a říkal si, mám vystřelit, nemám, ale radši se na to vyseru, radši střílet nebudu, radši ne, ještě to dostanu na Overwatch a potom mi dají ban kvůli tomu. Takže mám takový dojem, že frér hraje divadýlka. Ajajajajaj, tohle bylo jakože taky takový, jakože, Bum, pojď, bum. Zatím hodně, hodně zvláštní. Hodně, hodně zvláštní, takový až jakože neomalený, takový úplně. Co ti k tomu mám říct, brášo? Co ti k tomu mám říct? Tohle nemáme zatím dostatek evidence, abychom mohli úplně posoudit a říct, jo, tohle to smrdí, jo, tohle to dejte mu ban. Nemůžeme mu prostě udělat vůbec nic momentálně, protože na něj nemáme
Nemáme to, co bysme na něj chtěli mít. Poslední hurikán a kočka se tam snaží ještě vykouzlit nějaký kola. S tím ale náš suspekt počítal, takže bomba padla. Bomb control byl započat. Sičujeme na Deagle a poslední kočka tam z B-mainu udělá ještě možná jako paseku, ale nevím, jestli se tady z toho kočka vyhrabe. 69 APčka má s AKčkem v ruce. Protože náš suspekt si to bude chytře. Aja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 j
nehodnej, ne? To tam jako takhle fliknul jak šéf. Prostě to smrdí, jo? Tohle to není takový ten overall, že by to bylo jasný nahned, ale smrdí to. Smrdí to. Smrdí to. Hlavně co to může být za rank tohle? Tohle bylo úplně jako, že jsem trošku nepobral. Podle mě viděl, že tam jde, protože on je prostě... Něco mi říká, že je vidí skrz stěny, chápeš? On jenom je na sílu vidí skrz stěny. Protože Čumia, který Čumia, který normálně... chytá kontrol z toho kvodu. Jako co se na to dá říct? Nemáme furt to, co bychom na něj chtěli. Nemáme furt to, co bychom na něj měli dostat. Každopádně, je to takový neomalený, já si nemůžu pomoct, ale je to takový zvláštní, čum ten flash do toho mainu. Ten je takový divnej, scesnej, ježiš, všichni dostali flash, pane bože, ale jako, bylo to takový zbytečný. Tak abych ten flash do toho mainu neházel, jestli ten flash do toho mainu házíš takhle, tak se na to vyprdni, protože tam ty hráči to tam vidějí 5 vteřin, že tam letí flash, tak se otočí, že jo. Je to takový hrozně takový jako, že takový neohrabaný, víš? Oni mu tam zrovna jak ještě na sílu pomalu furt na to Ačko chodí, chápeš? Ten něco píše do chatu asi, se mu tam snaží dát. Aha! Aha! Dámy a pánové, tohle to je to, co jsme potřebovali! Jajajajajajaj! Jajajajajajaj! Já si myslím, že naše Daisy nebude taky úplně fresh. Já si, kdyby se mohl, jestli to tady nějak jakože jde, nemůžu reportovat Daisy, ale normálně bych ji na ní kliknul a prcnul bych ji tam report, protože tohle to je nejspíš. Tohle to je cheater team, dámy a pánové, tohle to je cheater team, protože jak mohla Daisy vědět, že je ten CT hráč, prosím tě, před těma vrskama, na té straně tam stojí a píše, jak to mohli vědět? Nemohli absolutně vědět, neříkej mi, že vystřelil takhle random, to nežeru ani trochu, to je jako, to je jiná pohádka. To si nemyslím, že by frajer jen tak jako na sílu, zrovna v tomhle kole, zrovna když tam ten hráč stál, zrovna tady na ten bod, kde měl hlavu, ještě přes tu tlustou stěnu, tam jen tak random vystřelil, to je bullshit, to je bullshit. Za mě 100% VH, tenhle moment, tento rozhodnul, zase ten hnusný flash do toho mainu, panebože, nemůžu za to koukat, když se tam frajer flashuje ještě sám. O co se snažíš, brášo? O co se snažíš? Řekni mi, o co se snažíš, když víš, že tam nikdo není. No jo, netahej divadla, nehraj tady divadla na nás. A hraj normálně, jeď, ukaž se v tobě, jo jo jo. Hoď tam ten smoke, no, běž zpátky. Pojď. To Ačko je jeho, to Ačko je jeho, ale Daisy, Daisy normálně dala minulý kolo z Ačka, z Ačkovýho plentu, přes tady tu stěnu, ho zajebala toho týpka, co tam byl, Vulture, Vulture, nebo jak se čte tady ten hráč? Jsou dohodnutí. Ježíši Maria, ale cože? Ale co to bylo tohleto? To bylo nějaký moc nebezpečný s tím USPčkem. To bylo nějaký jakože... Ten ho vypnul jak Juan s tím USPčkem. Uzemnil, nemohl nic. Chudák, jo mi máš líto. 6-1 pro ně. 6-1 pro náš cheater team. Holy Jesus, oni už chodáci ani nemají nákup, chápeš, snaží se tady s pistolkama něco udělat, nějakou tu paseku. A náš suspekt to ví, on to cítí, on to ví. Podle mě tam byla asi nějaká ta aim assistance, jestli seš potom na tom YouTube, si to můžeš pustit jakože zpomalně, tak si to pust zpomalně, koukni na to. Já to tady nechci vracet v čase, ale podle mě tam určitě nějaký aim assist byl a je to smutný, ale náš suspekt je zapnutý. A nejspíš to vypadá, že náš cheater dostal wallbang od legit hráče. A aim assistance, teďko mačkám další tlačítko, že tam je. Protože tohleto
Máme všechno, co jsme potřebovali, dámy a pánové, máme všechno, co jsme potřebovali k uzavření tady toho kufříku plných sraček. Ta kejsa může být s politováním oznámena, že byla platná a že nahlášení jako cheater bylo provedeno oprávněně. Tak, co víc k tomu říct, aim assistance za jedna, vision assistance za jedna, nějaký jumping script nebo speed hacking a vůbec nějaký takovýhle další chujovinky tam nebyly vidět. Griefing jsem tam taky nepostřehnul. Jak by tam mohl být Griefing, když tam cheatoval snad celý tým? Jo, on tam měl snad kamaráda, teď nevím, jestli ta Data Daisy byla asi taky eventuálně zaplá, protože pochybuju, že by jen tak random dala takhle wallbang skrz tamhle to, jako nevím. Možná dostala info od cheatera, od našeho suspekta, a jen tak random tam vystřelila a vyšlo to, nemůžeme soudit, ale tenhle verdikt je platnej. Tohle je bullshit, jo. Z začátku to vypadalo, že nám nedá žádný důvod, aby jsme ho reportovali na konci záznamu, ale jak čas splynul, tak nám těch důvodů dal víc než dostatečně. Víc než dostatek jsme dostali k tomu, aby jsme mohli rozhodnout, že tohle fakt legit nebylo a fuj na něj. Doufám, že dostane vák, že to nebude trvat půl roku a že mu tam ten gameban naprcají na ten profil už rovnou dneska. Nebudeme to zdržovat, zbytečně natahovat, každopádně tohle to bylo takový jakože ne úplně jasný hned z začátku, bylo to takový jakože lehce jakože k zamyšlení, ale přece jsme dostali to, co jsme chtěli, máme dalšího cheatera, nestalo se mi, že by byl teďkon v poslední době Overwatch, kdyby nebyl nikdo zapnutý, jo, dřív když jsem si dělal na Overwatche, tak to bylo takový, že tam bylo něco jakože ten frajer vypadal, že je v pohodě, nebylo tam vůbec nic, co by vypadalo jakože je zapnutý, bylo to tak nějak v klidu, ale teďkon poslední dobou, co se to nahrává na ten YouTube, tak to je kámo, to je video, zapnutý týpek, buď helikoptéra, nebo takovýhle rádoby nějaký divadelní herci. Jo. Místo toho, aby hráli CSko, by měli jít normálně kámo někam na červený kobereček do divadla a hrát si na něco, protože to oni dokážou, bráško, úplně s přehledem. Oni ti dokážou rozjet takový divadlo, že nevíš, to jsou nejlepší herci tyhle ty cheateři v CSku. Nejlepší herci. Tak jestli máš nějakého kamaráda cheatera, tak mu poraď, že by se mohl trošku zamyslet nad svou budoucností a místo toho cheatování a jakože klikání těch hlav skrz stěny by se mohl jakože odhodlat nějakému tomu divadelnímu herectví. A ti díky za zhlédnutí tohohle videa, brášo. Půjdu se nakonec. Díky ti za strpění mého dnešního cringe tady na videu. Bohužel dneska nebyl livestream, takže se uvidíme. Nejspíš asi až zítra. Možná bude ještě nějaký překvapení, čekuj Facebook page. A nebo se prostě uvidíme víš jako dalšího videa, jo? Takže prostě tak. Oka. A považ se psát jakože do chatu, že nebyl za play, že to byl nějaký šťastlivec, jo? Protože tenhle hráč fakt legit nebyl. Maj se šéfe, ahoj. David, tschüss.